Tohle je Zing Podcast, díl první. S Martinem Schovancem a se mnou Martinem Zavřelem. Ahoj Martine. Ahoj Martine. Tak pokud se na nás díváte na videu, tak si možná říkáte, kdo vám ukradl barvy. Závada není na vašem přijímači, my jsme chtěli mít nějaký styl, tak pro začátek jsme aspoň černobílí. A o co vůbec nám jde s tímhle podcastem? Chtěli jsme být blíž našim čtenářům, chtěli jsme být blíž našim divákům. A navíc, jako asi všichni hráči mezi sebou pravidelně vedeme všemožné diskuze o hrách a věcech kolem nich. A občas nám přidalí to, že ty diskuze nejsou někde uh, zakonzervovaný, protože si myslíme, že jsou třeba občas zajímavé. Uh, tak, uh, tak jsme si řekli, že zkusíme nahrávat a uvidíme, jestli to bude bavit i někoho, kromě nás. No a kdo vlastně jsme? Uh, tak uh, moje jméno je teda Martin Zavřel a 20 let o hrách píšu profesionálně jako novinář, ale kromě toho je. 15 let dělám taky jako profesionální vývojář. Já je 20 let, o nich nepíšu, 20 let je prodávám. Spolu vlastně firmu Xzone. prodáváme hry, herní merchandise a podobně. A nějakou dobu jsem vydával i další herní magazíny, které teď nebudu zmiňovat. A myslím si, že se v herním biznise už pohybu docela dlouho, tak snad budu mít co říct. No, to, jsme starí, no. <laughs> ale, ale krásný. <laughs> já třeba jako za sebe můžu říct, že jak mě furt všichni říkali, až budeš, až ti bude tolik a tolik, a tak už jako nebudeš prostě, už tě to nebude tak bavit a budeš být jako jiný věci a ty hry jako půjdou stranou. Tak nějak jako furt se to, furt se to neděje. Neděje, no. Já mám dvě děti a musel jsem si kvůli tomu udělat svůj herní pokojiček <laughs> ve sklepě, kam mě vykázali. <laughs> ale ku podivu, i po těch 20 letech nás to pořád baví, i když o nich píšeme a prodáváme, takže doufám, že to bude bavit i posluchače. Hm, Ty herní pokoj ve sklepě, to je jako ano. můj sen, kvůli, kvůli zatemnění a odlučnění a všem tady těm věcem. To je jako... Nedá se nám skoro dejchat občas, ale, ale opravdu, je tam herní konzole, přesílko, repráčky. To zní dobře, no. vypadá, to, že, vypadá to, že letos si teda do těch svých doupad uh, přineseme nějaký nové mašiny. No a z okolností zrovna jednu takovou mašinu nám naplno ukázali minulý týden uh, Sony, když představila PlayStation 5. Já jsem teda před tím samotným, před tou show jsem si myslel, že tu konzoli ještě pořád neukážou, protože oni zdůrazňovali, že ukážeme vám hry, což většinou, když zúraznují jako jednu takhle věc výrazně, tak to znamená, že nic jiného. Ještě říkají, ukážeme vám hry a pak budou další pořady, ale možná i kvůli tomu, že to museli odložit, tak nakonec ukázali i tu konzoli. Tak jak se ti líbí? No mě se, já jsem to psal i k nám na Twitter, Mně se strašně líbí, vypadá trošku jako dům od Kaplickýho, jestli si někdo vzpomíná na tu chobotnici, co měla stát na letný, má tam takový ty tvary a jako mě se líbí, mě to přišlo dost odvážně, já jsem se o tom bavil s hodně lidma a od jedné strany, kdy to je strašný, až po druhé stranu, že to je prostě geniální. Tak mně se líbí takový ten futuristický styl té konzole. Uvidíme, jak to bude praktický. Jo, jestli se nám, až to začneme prodávat, nezačne reklamovat takový ty, ty vylezlý, co to za taky vějíře, nebo co to tam je nahoře, tak jestli se to nebude ulamovat, jestli to nebude jako nepraktický, ale vzhledově se mi to líbí jako moc. Je to rozhodně něco jiného, tak jako tam hodně dělají i ty barvy, že jo? to není jenom jako ten nezvyklý tvar prostě, ale je to i to, že to vypadá vlastně jak ve většině těch hodně moderních sci-fi, tam nějaký jako ano. moderní přístroj nebo nějaký Android, tak to má přesně tady takovýhle jako kombinace prostě bílá, trošičku černé a nějaká jako modrá prostě, že jo? Tak to no, je no já jsem si říkal, jestli si nepustím znova Detroit, protože ten styl toho Detroitu, jak byly oblečený ty, ty, ty roboti a podobně, tak jsem si říkal, jestli to v té hře někde není už, jo? jestli to tam neschovali a teď všichni zjistili, že už to mají dva roky někde připravený a podobně. Každopádně mluvil jsem teď s kamarádem a ten uh, se ptal, jestli bude i černé provedení, že, že to prostě chce v černý, jako měl všechny předchozí, tak nevím. To jo. zatím jsem o černý nic neslyšel. Jako asi by bylo divný, kdyby to aspoň časem nebylo, ale možná to nebude prostě v té první generaci. No. Ono obecně potom budou časem prostě nějaký zbratelský edice, třeba těch konzolí a tak, tak asi jako bude přežitost to nějak takhle řešit, ale Myslím si, že možná na to zahájení toho prodeje budou mít jiné starosti, než řešit, aby bylo několik jako barevných variací. na druhou stranu, Uh, prostě chceš mít doma hlavně PlayStation 5 a to, že má jinou barvu, než tělo, tak možná zkousneš, že jo? nebo jako aspoň já to tak mám, že hlavně jako mě zajímají ve skutečnosti nejvíc ty hry, že jo. A než se teda dostaneme k těm hrám, tak ještě jsem chtěl říct, pokud jde o ty schovaný uh, detaily, jo, uh, tak já jsem viděl úplně neuvěřitelný nějaký makrofotky, kde ten povrch té konzole, ta jako ta bílá část, tak ona je jak kdyby jemně vroubkovaná, že to jako není úplně hladký a na jedným makrofotce bylo vidět, že ty vroubky nejsou vroubky, jakože to nejsou nějaký tečky, ale že to jsou normálně trojuhelníky, čtverečky, Aha. křížky, <laughs> že, že jako vyloženě na úplně jako tom nejmenší úrovni, kam se můžeš jít podívat na tu konzoli, tak tam mají jako takovýhle designový vychytávky, aby to, to jako je. bylo cool, jo? že si myslím, že možná mít tu mašinu jako v ruce nebo vidět ji jako v reálu bude jako ještě větší zážitek, než takhle jako na těch videích a a to jsem zdravý, no, Já každopádně se bojím někde jsem i čet uh, nějakou analýzu o hlučnosti, jestli jak je to designovaný a podobně, jestli to nebude moc hlučný. Jo, a podobně a taky i ten hardware, co tam je vevnitř a, a tak. Uvidíme no, jestli... No, já, já tak nějak jako by to chápu, že ten snaha o to, aby to bylo tichý, je přesně ten důvod, proč to vypadá tak divně. Aby to jako, mohlo líp chladit a, a bylo to prostě, jakoby, že to si myslím, že je ten hlavní důvod, jako, proč vlastně ten jak kdyby vnější plášť je otevřenej. Že jo, hmm. a, aby ten vzduch tam tu mohl jít snadněji ven a aby to nemuselo startovat jak stíhačka po jako každý, když člověk hraje nějakou náročnější hru, což bohužel ty současné uh, Playstationy jako tak víceméně mají, no. No a uh, další věc která jako ještě, dokud se bavíme o té mašině, je, že rovnou ukázali ty mašiny dvě uh, a ta druhá z nich nemá mechaniku, no. Tak uh, já no. jako samozřejmě možná za sebe nejdřív jako řeknu, že uh, mě to jako vůbec nezajímá ta digitální verze bez té mechaniky, protože já jsem prostě sběratel a hrozně moc si užívám to, že třeba můžu vytáhnout ze skříně 8-bitovou segu, vrazit do ní prostě 20 let starou cartridge s hrou a zahrát si jako tu hru, která ve skutečnosti od té doby tam propadly práva, nikdo to znovu nevydal, prostě kdybych neměl tu originální mašinu a ten originální médium s tou hrou, tak už bych si nikdy nezahrál. A takhle mám třeba tři PlayStation jedničky a k ním 50 originální her, který taky jako si dneska už nikdo nezahraju. Je třeba úplně šílený, že na starém Playstationu byl jeden z nejlepších verzí Duma, podle mě, co kdy byla, protože ona měla, jako by dělala unikátní mm. věci uh, z grafikou a dělala hlavně, jako měla úplně unikátní soundtrack. A to už potom, jakoby, když se dělali remastery i na Playstationu, tak tuhle verzi nikdy nepoužili. Vždycky použili nějakou prostě tu pravou jakoby, z PCčka nebo mm. něco takového. Ale přitom jakoby, ta verze Duma pro Playstation 1 je naprosto jako, podle mě nejlepší jako atmosférou a vším. A když si chci jako, zahrát svého starého, <laughs> dobrého, milovaného Duma, tak ze všech těch verzí, prostě na všech těch konzolích i samozřejmě počítače a podobně, tak si pustím, protože mám ten originální disk jako, s tím starým Duma člověk si pustím to na tom starým Playstationu jedničce. Jo. A proto hmm. i Playstation 5 jako budu chtít mít jako s uh, tou mechanikou a s těma diskama pro ze stejných důvodů, protože za 20 let je velká šance, že některou z těch her v té podobě už prostě nepůjde sena. Takže by pro mě se nic nemění. Nicméně možná, že pro spoustu lidí ta digitální verze bude zajímavá. Ale my jsme se zrovna o tom shodou okolností, dneska jsme se o tom bavili ve firmě. Co to jako znamená, jo? že by se to mohlo i líp třeba prodávat, že digitální doba tak. Nebudu úplně zastírat, že jako prodejce nemám vůbec jako radost z nějaký digitální verze. A Kdyby bylo na mě, tak bych někde sabotoval zásilky, kamiony a všechno, co, co to poveze do Evropy. Každopádně mě, docela, mě to překvapilo. Já jsem čekal, že ta digitální verze, nebo prostě bez mechaniky verze bude. Nečekal jsem, že hned v první vlně, protože mně to přijde i, že to je složitější na distribuci, na výrobu, jsou dvě varianty prostě toho hardwareu a tak dále. Takže možná, že to třeba je i nějaký efekt té koronakrize, kde třeba ten digitál vzrostl a řekli si, hele, máme teď šanci rovnou to začít prodávat i s digitálem, nebo jako ty digitální verzi, protože to je pro ně ekonomicky výhodnější prodávat ty hry napřímo, než přes kamenou distribuci. Ale je jasný, že je to trend, který jako musel přijít, takže nepřekvapilo mě to až tak, jenom překvapilo mě to, že to je v té první vlně. A co se týče těch prodejů, tak my jsme se právě o tom bavili ve firmě a říkali jsme si, že Kor v Čechách, těžko říct, jak úplně na tom západě, jo, ale kor v Čechách, že si nedokážu moc představit, že to budou lidi chtít. Že ten rozdíl by musel být cenový rozdíl by musel být obrovský, aby si i tak za velký peníze odhaduje se, že to může stát i třeba jako. 600 euro ta konzole, ale spíš dejme tomu, že třeba 500 nebo 499. Představa, že si třeba koupím o tisícůvku nebo o 1500 levnější, něco bez mechaniky, kor v Čechách, to je jak prostě neúplná konzole jo, pro mnohý je tu rozšířený bazar, lidi si ty disky rádi pučujou a pořád máme rádi v Čechách nějakou krabičku. Jo, my musíme mít něco v ruce, představa, že si prostě za 15, nebo no možná i víc ty hry budou stát, koupím hru a mám to jenom vevnitř, strašně moc lidí v Čechách pořád jako nemusí. A bylo no, jako vtipný, že já jsem se tak, já nevím, před půl rokem jsem se bavil s jedním kolegou z, z herního, od herního distributora, aby, protože on má přece jenom blíž, k těm informacím a říkám, hele, bude to mít vůbec jako mechaniku pořád, nebudou ještě jako jenom digitál a on, že se bavil zase s někým od vydavatelů blíž k tomu Sony a říkal, že je ubezpečili a říkali, hele, Japonci, ty prostě musí mít nějaký nosič. Kdyby bylo na Japoncích, tak to tam ještě všechno v gardridžích a podobně. Jo. Tam není bez šance, nebo vůbec si nedokážu představit, že by to nemělo mechaniku nebo něco podobného. A myslím si, že to fakt v těch plánech třeba ještě před rokem tak bylo a že teď jako by ta doba to uspíšila. Jo. Ale myslím si, že se to nebude tak dobře prodávat, ta, ta bez mechaniky, ta verze. Že to bude opravdu takový pro nějaký. že jak těch kusů ze začátku bude málo, tak možná to někdo vezme, protože nic jiného nebude <laughs> moc ty jo, zrovna si koupit, že třeba jiná verze tu nebude, ale myslím si, že v první vlně spíš všichni budou chtít tu mechanizmu. A hlavně si chci, chci zahrát hry z předchozí generace, že jo. Jak to tam nad pak. no. Všechno zase kupovat digitálně, nebo jak, jako. No, za záska, jak to právě bude fungovat, jestli třeba, když máš nepřetržitě PlayStation Plus předplatný, hmm. tak se ti na něm vlastně hromadí, by ty plné hry, jo? Jestli ve chvíli, kdy jakoby zapneš poprvé PlayStation 5, a máš celou dobu si platíš PlayStation Plus, tak jestli automaticky si budeš moc stáhnout ty starý PlayStation jo, to hry prostě a, a to jo. Jinak je teda pravda, že Sony tohle už udělala v minulosti v malém, když měli ten PlayStation Vita, tak existovala jakoby verze, která byla prostě digital only, že? A je možný, že kromě toho, co jsi říkal, že to je reakce na, to, na ten během karantény, jak se hmm. prostě líp prodávaly ty digitální hry a podobně, tak je možný, že to je i reakce na konkurenci, protože o Xboxu se celou dobu mluvilo, že bude nějaký Lockhart, že jo, který měl být právě jako levnější prostě věc jako digital only, a nakonec vlastně jako celou dobu, jako dva roky se o tom mluvilo, že ten Xbox to bude mít, a oni to doteď neukázali a Sony s tím takové vyrukovala první. Že? Ne, já tě opravím, je už Xboxová jenom digitální verze u té u současné generace, jenom se to skoro vůbec neprodává. A, ja, no. <laughs> Nebo nevím, jak zase beru jako informace Čechy, Slovensko, mm. že úplně jako nesledu přes nějaké žebříčky v Americe. A je hodně, vím, že se hodně mluví o tom, že s Game Passem na Xboxu a s tuhle s tou edicí, která je nějak jako levnější, že se to, že je to zajímavý, lákavý na to, ale v Čechách se jim to neprodávalo, my jsme to snad ani nakonec vůbec neprodávali, protože jsme to měli chvíli v nabídce a nikdo to nechtěl, jo. Takže proto si myslím, že v Čechách to nebude ještě tak jako zajímavý prodejně, ale ten trend tam je a myslím si, že se asi většina nějakých odborníků schodnu, že to je asi poslední konzole s mechanikou, pokud už to nebude rovnou zabudovaný někde v televizi, že se to všechno bude někde streamovat a podobně, tak si myslím, že to je poslední konzole fakt s mechanikou a uvidíme, no. Kuráci sběratelé, ne? <laughs> no a tak jako stejně nakonec, teda hlavní jsou ty hry samotné, tak co třeba jakoby tebe zaujalo z toho, co ukázali? Ty jo. <laughs> Já jsem hlavně se těšil, že uvidím někde taky něco jako ze hry. <laughs> Viděl jsem teda jenom videa, které vypadaly perfektně, tak... Já se přiznám, že, že nemám úplně něco jako konkrétního. Strašně se mi líbí ten vizuál a to myslím, že už byly fotky z uh, Stray, jestli to dobře říkám, s tou kočičkou cyberpunkovém prostředí, tak i když nejsem kočičář a tak, tak to se mi fakt strašně jako líbilo. Horizon 2, Demon's Souls vypadal fakt jako nádherně, ale nejsou to úplně, třeba ten Horizon je fajn, ale třeba Demon's Souls není úplně moje hra, na to nám nervy, jo, já jsem, se to jako líbí, líbí se mi, jak se to hraje, ale zrovna to bych se asi nezahralo, takže já, třeba ten Stray se mi moc líbil a pak, teď si nevybavím ten název, taková vesmírná, jako a tam nějaká ženská v, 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 Se, fandru, jak se restartuje. No, tam, no, no. To byl krásný komentář, že ona tam vykládá jakoby ten příběh v té ukázce ano. a říká, no já jsem na nějaký cizí planetě ano. a vždycky se tady dějou divné věci a pak umřu <laughs> a no. pak se jako to děje všechno znovu. A nějací lidi jako na sociálních sítích to komentovali, že no, prostě jsi normální videoherní postava, prostě něco jako děláš, <laughs> pak umřeš a pak jako musíš znovu. <laughs> tak, já, tak, já, jsem strašně zvědavý, co ještě odhalí právě ty, ty třetí strany, jo? že ty si to teď schovávají a krom, já nevím, moc se to zatím neukázalo, ne? GTA, že tam bude znova, jako 6-7 jako let, nebo jak dlouho, pořád dokola ji prodávají, tak já jsem teď docela zvedavý, s čím přijdou ty další, no? Bethesda, EA a podobně, no. No, no. Je, je, mě připadne, že se jako docela zmenšují v posledních letech, že jako těch titulů mají míň, ale furt jako určitě můžou mít nějaký opravdu velký. No. A taky jsem byl překvapený, že jak se ukázalo všechno to příslušenství, že tam není vr jo. Na to, že to prostě úplně taky zapadá do toho futuristického vzhledu a všechno a na to, jaký prostě velký plán je s tím vr -kem pořád mají a že je ve výsledku snad to jako nejprodávanější VR platforma, tak mě to docela překvapilo, že to tam nedali, no, tak nevím. No oni někde ukazovali, já myslím, že to byly oficiální videa, že ukazovali jakoby prototypy budoucí jakoby VR platformy pro PlayStation, že jako hmm. se ví, že na tom pracují. Bylo vidět, že to bude mít takový ty a ovladače, který snímají jakoby pohyb prstů, že nemusíš vyloženě mačkat, že si to bere, jakoby, co děláš prostě těma rukama. A jako dávalo by velký smysl, kdyby to bylo bezdrátový nebo aspoň nějak hodně zjednodušený oproti tomu, jak momentálně zapojování hmm. PSVR jako je opravdu prostě náročný. Akorát já teda sám jsem taky doufal, že to jako bude jako launchová věc a očividně to jako nevypadá. No. Na druhou stranu, Jedna z těch her, co tam ukazovali, a teď jsem taky zapomněl název, jedna z těch her, co tam ukazovali, tak vyloženě vypadala, že se to jako hraje ve VR. Myslím, že to bylo to Tokio. Taková ta duchařská věc prostě v ulicích Tokia. Uh, že jako vlastně celou dobu bylo vidět ruce té postavy, kterou hraješ, jako by místo zbraně, a ta ruka dělala všelijaký jako by gesta, což přesně by se dělalo na ovládání ve VR, že děláš jako gesta, já nevím, teď vyvolám oheň, teď vyvolám elektřinu, to je jedno, jako co, a uh, že to jako jsem si říkal, to, to musí být VR hra, to jinak dává smysl, prostě, že tam takhle vidíš před sebou ty ruce a dělají tyhle věci. No a ty tam máš něco, co se vyloženě jako těšíš, že tě zaujalo, nebo si s tím počítal, že to bude nějaký... Tak všichni jako dlouhou dobu vlastně, co se čekalo na nějaké odhalení PlayStation 5, tak mluvili o tom, že nejlepší launch titul by byl Horizon 2. Hmm. Jo, a to jako z mnoha důvodů, jo, protože Horizon 1, jako kromě toho, že to je prostě nádherná, velká, kvalitní hra, jako po mnoha stránkách, tak je to jako neskutečný technický jako achievement, nebo neskutečná jako věc jako technicky. do dneška prostě vím, když ukazovali na nějaký té konferenci, my jsme byli s kolegama vývojářem a tam bylo jako jak oni rendrují to prostředí kolem tebe v té úrovni detailů, ve kterého rendrují, že vlastně, když se jako otáčíš tou kamerou, tak oni za tebou mažou tu scénu. Jo? Já jsem si myslel, že takovýhle výpočty nejdou dělat v reálném čase. Jo. Že oni vlastně ubírají v té vteřině, kdy se otočíš, tak ubírají ty detaily za tebou v reálném čase, aby mohli vykreslit ty detaily před tebou. To je jako, mně připadne úplně jako nepochopitelné, a... jak to technicky funguje. Oni to tam ukazovali v praxi, že to fakt funguje. Jo. A pak nedávno jsme měli zrovna na Zingu v diskuzi, jako v komentářích se tam dohadovali, lidi, že jako no, Sony vždycky ukazuje ty falešní trailery, na Horizon jedničku taky ukazovali, že tam polezou mravenci po kůře stromu a budou níst jako lístečky prostě <laughs> uh, a tak dál, a, ale ono tohle jako ano, to bylo v tom traileru, kterým předhal, představovali kdysi Horizon jedničku. ale ono to je i v té hře, jako to zrovna ten člověk, co v té diskuzi to jako hrozně řešil, tak asi jako tu hru si nezahrál, hmm. protože uh, opravdu jako v té hře je, že když jdeš kolem stromu, tak potom strom je prostě, který má fotorealistickou kůru, tak po ní uh, lezou prostě mravenci a nesou si sebou jako nějaký ty lístečky a věci, co nesou do toho mraveniště, prostě, aby z toho mohli stavět. Jo. Že Horizon jako by byl neuvěřitelný technicky a pak, když lidi říkají, že to mělo jako špatný příběh, což taky jako někteří na to nadávají, že to jako bylo nějaká jako splácenina, tak podle mě jsou to lidi, kteří právě třeba jenom viděli nějaký videa nebo něco takového a ve skutečnosti to nehrá, protože tam nejde o ten příběh, který má ta Eloy, jakože v nějaký tisíc let po skáze civilizace ona jako člen nějakého kmene objevuje tu magii, která je ve skutečnosti technologie. by to není to, není to nejzajímavější na příběhu Horizonu. Tam to nejzajímavější je, jak ona postupně odhaluje tu historii té zkázy, té civilizace. Co se stalo těch tisíc let zpátky. Hmm. Celá ta vrstva toho, jakože, která je vyloženě jak z Terminátora nebo něčeho, kde prostě umělá inteligence se nějakým způsobem prostě postavila proti lidem a teď oni to tam jako, jak odkrýváš tu historii, tak se dozvídáš, jako ty, ty fáze toho, které jsou skvěle vymyšlený, jako jak ty lidi s tím bojovali, jak se to snažili zastavit, proč se to stalo, co ten počítač použil na ně, proč vlastně nakonec jsou tam zrovna jako dinosauři a ne něco jiného, prostě jako mechaničtí dinosauři a tak, jo, že, že, ten jakoby hardcore sci-fi layer, ta hardcore sci-fi vrstva toho příběhu je strašně propracovaná a jako hrozně zábavná a zajímavá, jo. A proto jakoby, je to příběhově zajímavé, je to neskutečně krásný graficky, že se to prostě hraje a je to jako, když se podíváš, třeba takový ty, co jsou na Twitteru, je hodně takových těch accountů, který ukazují jakoby fotogalerie pomocí těch pokročilejch, jako fotomódů z těch her. Hmm. A tam jsou fakt občas věci, že se na to díváš a nevěříš tomu, že to je fotka ze hry, jakože že za úroveň detailů, nebo jak je to třeba na svíčení, nebo něco, že si říkáš, tak to někdo jako photoshopoval nějak, nebo tak. A pravidelně vždycky ty nejvíc neuvěřitelné obrázky, co tam jsou, tak jsou prostě z toho Horizonu, jo? že jako ta úroveň detailů prostě, co tam je jako nepochpitelná. proto uh, ze všech tady těch důvodů, jako by všichni jako už dlouho dopředu říkali, nejlepší launchová hra, co by PlayStation mohl být, tak by prostě byl Horizon 2, protože vzít tohle z toto a ještě to jako v generaci někam jako posunout, to si ani neumíme představit. No a myslíš, že vyjde jako na launch fakt? To je velká nebo otázka. Nebo řekli už tam, vlastně neřekli, že jo, že která z nich vůbec jako vyjde, jo, protože známe, kolik her od ceny vyjde vždycky na start nějaký konzole, že toho moc nebylo, anebo jsou to spíš takový, nechci se někoho dotknout, takový spíš průměrný tituly, že aby to nějak zaplácli a udali to k té konzoli, aby tam něco měli. Teď mají samozřejmě výhodu toho, že tam budou si zahrát hry ze čtyřky nebo budou nějaký vylepšený, remasterovaný nějaký, jakoby, nějakým pečem vylepšený. Mě právě zajímá, co z toho jako doopravdy jako vydají, protože mně přijde, to, co můžu sledovat z pohledu prodejce, tak mně přijde, že za, za ty... Já jsem byl u, P, u startu P3, nebo možná i dvojky, ale to jsem toho ještě moc jako nevěděl o tom trhu a tak, ale byl jsem u trojky, byl jsem u čtyřky a hlavně u té čtyřky už to bylo jako ve velkým. A to, co se děje v pozadí, co jako málo kdo vidí a nemůžu bohužel všechno jako říkat, že nějaký NDA a tak, tak ta příprava ze strany Sony je, je jako neuvěřitelná. Jo? Že, Chodí prostě strašně dokumenty, něco se pořád podepisuje, plánuje, je vidět, že, že ten start, co bude na tu pětku, je velmi připravovaný, že, že jsem zatím u žádné konzole, ani u Microsoftu dřív, ani u Nintendo a podobně nezažil takový jako šurumec a přípravu, co se děje teď, takže doufám, že efekt bude, že to zvládnou, že bude dost kusů a tak dále, jo, že... U té čtyřky se třeba stalo, že ta konzole byla hodně dlouho nedostupná. V podstatě rok, ještě rok po vydání chodili na ten trh kusy ve várkách, jo, že řekli, tak dostanete, v lednu dostanete tolik kusů, v únoru tolik kusů a tak dále. A takhle měli rozdělovník až do konce roku a byli rádi, že to ty jejich fabriky jako zvládali. Teď nevím, co s tím třeba udělala že jo, krize v Číně, když měli zavřené fabriky kvůli koronaviru a pak krize v celém dalším světě, kdy třeba ty inženýři nemohli to tam nastavovat v těch fabrikách nebo nemohlo se celý to jako nějak jako chystat. Tak jestli třeba bude narušená ta výroba, že to třeba bude méně kusů, nebo jestli se to vůbec nedotkne, to nevím. Ale každopádně to, co řeší kolem té přípravy a tak, to je jako Myslím, že jsme teď u startu fakt něčeho jakoby velkého a že nenadarmo se prostě říká, že to je fakt úplně restart celého toho trhu a že je to zase událost, která tu dlouho nebude. Hele jinak shodou okolností jsem se zrovna nedávno koukal. Ne, nedávno. vlastně Včera jsem se koukal na cenu akcí Sony. Vůbec s akcemi neobchodu, nerozumím tomu, nekupuju nic toho, ale koukal jsem se kvůli jiný věci na to. A čekal jsem, jestli v době toho oznámení té konzole, nebo ukázání té konzole a těch her, jestli tam byl nějaký pík, nějaký fakt velký nárůst, že jsou všichni jako v šoku a, a tak a kupujou akcie. A hle, není tam skoro nic, jo. Není tam, jestli ten byl nějaký výkyv, tak možná v řádu hodin, ale co se týče nějakého vývoje akcí za ty dny, tak se to nějak moc sextra nezvedlo. Zvedá se to ale už kontinuálně delší dobu a nejvíc tím zahýbal samozřejmě jako koronavirus, kdy lidi hráli a kupovali hry a tak ale nezahybalo s tím teď to oznámení. Tak nevím, co si z toho jako vyložit, jestli už s tím prostě ty, co na to spekulovali, tak už to koupili dřív, a nebo jestli prostě třeba byli některý zklamaný, že ten efekt třeba nebyl takový, nevím, jako že třeba čekali, že se ukáže víc, nebo vzlet, nebo já nevím. Ale každopádně efekt z Playstationu na, na Sony jako společnost je obrovský a už, možná už tak velký, že už to ani nehejbe s těma akcima, nevím, jo? Co, si z toho jako, co si z toho jako vzít. No? <laughs> no já si myslím, že je jako docela pravděpodobný, že PlayStation 4 dominuje tomu hernímu trhu tak silně, tak dlouho, že všichni automaticky očekávají, že prostě PlayStation 5 v tom bude pokračovat. Jo? A ono to není věc, která se změní jakoby by... Prostě za rok, podle mě. Jo. Hmm. To je jako o tom, že oni opravdu mají jako vynikající ty first-party studia, kterým dělají ty exkluzivní hry, které nejsou nikde jinde. A to je jako dlouhodobě jejich citelný náskok. Jo. A teď vlastně jediný, co se čeká, je, že jako Microsoft tohle pochopil, nebo jako jejich současné vedení, jako to on se to chápe. A oni v posledních dvou letech nakoupili spoustu jako taky velmi kvalitních studií, který ale samozřejmě jim bude trvat, hmm. než to jako zúročí, než jim udělají na míru té jejich platformě jakoby, hru, která jsem chtěl říct, bude jenom tam, ale to nebude, protože Microsoft <laughs> ve skutečnosti je jedno, jestli to hraješ na PC nebo na Xboxu, ale prostě bude jakoby v jejich ekosystému a, jakoby, exkluzivně. No. Ale to se mi možná nahrál uh, na Sméč, že v podstatě největší poslední titul odcházející generace konzolí, taková labutí píseň PlayStation 4 je The Last of Us 2. Já vím, že ty jsi s ní teď strávil několik týdnů, uh, na Zingu bylo mraky v obsahu a dobrý, uh, co... <laughs> doufám, že se na mě nebejš zlobit, ale já jsem recenzi na Zingu ještě nečet, a protože já se těším na to, že až si tu hru zahraju, že abych nebyl nějak jako, neměl nějak zkažený ten příběh, že si přečtu až potom. Jo, tak doufám, že tady o mě nemovlátíš mikrofon, že si měl s tou recenzí v obrovskou práci. Já vím, že to byl jeden z nejčtenějších článků za poslední dobyl A i v podstatě na x je The Last of Us teď momentálně nejprodávanější hrou, nebo nejočekávanější hrou a tolik před by návěk už jako strašně dlouho nepamatuju, co je. Takže počítám, že hra je asi dobrá. Tak co můžeš říct, aby jsem aby si neskazil zážitek z příběhu a navnadil i posluchače? Ale to, že z recenzi nečetl, mě vůbec nevadí, já to naprosto respektuju. Jako mě tohle ve skutečnosti napsalo, napsalo několik mých kamarádů, že jako viděli, že já normálně třeba svoje recenze prostě nepostuju na sociální sítě, jako svoje soukromí, jako ne, nedělám si tam prostě self-promo, ale tuhle jsem, já nevím, po, po, jak dlouhý době, asi po letech, jako, tak jsem si tam jako postnul. A ani tak ne, protože bych na ní byl tak strašně hrdý, ale prostě protože fakt si myslím, že ta asi jako zaslouží mimořádnou jako pozornost. Uh, a určitě jako i způsobí jako mimořádnou, nebo přitáhne mimořádnou pozornost ze všech stran, nejenom od hráčů, jako to si myslím, že ten uh, rachot kolem ní ještě zdaleka neskončil. A uh, naprosto jako respektuju lidi, kteří vědí, že to je jako hodně příběhová věc a snaží se být co nejvíc, jako, uh, vědět to, co nejméně, snaží se jako co nejvíc si to, si to šetřit. Já jako odkud, odkud jako začít, jo? že Určitě je to tak, že ten první díl je jako považovaný za vlastně zlomový moment pro herní průmysl. Jo? Že jednou ze čase jako objeví hra, která udělá něco takového, že vlastně celý ten obor jako vyroste. Jo? Ať už ne nutně jako jenom třeba technicky, ale spíš právě nějakou jako uměleckou hodnotou nebo výtvarnou hodnotou. A ta první hra tohle jako určitě udělala díky jako naprosto mimořádnému scénáři, který jak někdo krásně řekl, prostě ten scenárista se nebál dát těm postavám víc prostoru, než je běžný a vyloženě jako zastavit se nebo zastavit toho hráče, aby se jako povinoval těm postavám. Je tam je strašná spousta jako nuancí, kde ty herci jako v té hře dostali prostor být jako hodně přirození a reagovat na sebe hodně přirozeně a v té hře to hrozně cítit. Jo? A vlastně ten první díl jako skončil tím, že vyhrál přes 200 různých cen roku, to je jako jako 200 cen roku prostě od všech možných jako médií a podobně, které takovéhle ceny udělují. Uh, pro nějakých snad 20 milionů, což na to, že to je jakoby jenom PlayStation, hmm, to, hra. to je jako rekord, to do dneška žádná jako jejich exkluzivní hra prostě nemá. Uh, a tudíž jako já jsem se na to hrozně těšil. Jo. A vlastně, jak jsem se na to těšil, tak během toho se začaly dít všelijaký ty problematické věci kolem toho. Uh, když jako ta úplně nejhorší bylo vlastně únik, kdy někdo vypustil na internet 90 minut. A oni všichni říkají 90 minut filmečku. To nebylo 90 minut filmečku. To bylo jako 90 minut náhodně různých věcí z té hry. A něco z toho bylo jako vyloženě viditelně nehotová gameplay, že tam jako byly prostě rozbitý textury a chybějící animace a bylo vidět, že to, jako, že to celý je jako z nehotový verze hry, ale něco z toho byly i filmečky, které jako působily docela hotově. Jo? A samozřejmě jakoby, o, celý to dělal dojem ten únik, že někdo záměrně vybral jakoby části, který nechceš vědět, jako, nebo který... A to byl a... únik teď někdy, ještě před tím vydáním, nebo to bylo už tak někdy z jara, nebo... To dva měsíce zpátky jo, dva jsem mě chce mě říct, je to jako, je to jako nějakou dobu prostě zpátky a jako, ten únik způsobil strašně moc věcí, jo. jednak jakoby lidi zjistili, kteří ten únik jako si pustili, který jakoby, neodolali nebo je to nějak zasáhlo, Ono totiž, ty jsi mohl se chtít tomu úniku vyhýbat, ale pak přišel kamkoliv v podstatě jako na internet a jakoby odpůrci Playstationu nebo odpůrci té hry postovali jako screenshoty z toho úniku do diskuzí náhodně, úplně to jako umistovali, hmm. aby jako zkazili to překvapení těm fanouškům, nebo aby jim ukázali, jak ta jejich hra je jako špatná, jo? protože některé ty úniky naznačují, že ten příběh se vydal směrem, který je možná pro některé lidi jako nečekaný, nebo pro některé právě třeba fanoušky jako nečekaný, ale je samozřejmě hrozně jako ošemetný celý to jako hodnotit z toho pohledu, že jsi viděl nějakou scénu, tam je něco, co třeba se ti jako nelíbí, ale jako jen podle mě jako nesmysl na základě toho odsoudit tu hru, což se jako dělo mm. ve velkým, mm. jo? že lidi jako by viděli prostě záběry, třeba jenom opravdu jeden obrázek z toho úniku jako stačil mm. na to, aby řekli Ježíš Maria, co to dělají, To je úplně hrozný, to nedává vůbec smysl, prostě takovouhle hru nechci, jako a tak, jo? Ale Přitom, jakoby Naughty Dog, to studio, který to udělalo, je jako to samý studio Naughty Dog, který nám už jako mockrát nadělalo jako úžasnou hru, která jako posouvala nějak to, jak se dokáže jako snoubit. To je takový kliše, jako filmový vyprávění s herníma jako mechanikama, ale oni to opravdu dělají jinak, než jak to umí kdokoliv jiný na světě, jo? protože normálně, když se řekne jako hra skloubená s filmem, tak to znamená, že tam jsou jako ty Filmečky nebo filmové pasáže a pak se jako něco hraje. Hmm. A mezi tím většinou máš ještě nějaký loading nebo něco. Ale ty dok ty svoje hry dělá tak, že ty pasáže, které mm -hmm. jsou jakože filmový, přecházejí do těch herních, nejenom že jako do sebe navzájem jako plynule přecházejí, ale že hlavně někdy se jako mísí doslova, že ty máš filmovou kamerou snímaný něco, co ale ve skutečnosti to jako ovládáš. Jasně. Je to jako celý to předskriptovaný, jak kdyby normálně filmovou dramaturgií, ale jako hraješ to, jo. Hmm. A oni to umějí jako provázat takovým způsobem, že je neskutečně vtahující zážitek ty jejich hry hrát, ale zároveň, když vedle tebe někdo sedí na gauči a dívá se na to, jako kdyby se díval na film, tak to tak jako je výpravný a tak dobře to je jako šlape a funguje to jako příběhově, že to je jako v pohodě ukoukatelný jako... Film prostě, to jsou spousty fotek, jak prostě hráči ve světě hrají hru od Naughty Dog a vedle nich sedějí přítelkyně prostě s popcornem a, a koukají na to, že jo? to je jako kaž, a Já jo. půjdu do sklepa asi. asi. Já budu, já já hrát do sklepa. Mně přijde, že i to, že ty problémy, jestli to nezačalo tím, jak to odložili. Taky, samozřejmě. Protože, že jo, koronavirus řádil v Americe hra postapokalyptický Ameriky, poslední z nás, asi se jim to nechtěl dávat, už moc na billboardy. <laughs> Takže mně přijde, že tam jak kdyby to celý, všechny ty problémy a všechny ta ta smůla jako začala úplně. Odklad, úniky a tak. No, no. oni to odložili třikrát, jo. A <laughs> jako... <laughs> Jeden z těch případů. Byl... <laughs> to, je, to je pravda, ta hra měla být už úplně jako někdy no, ten... jindy, a... ale, ale tady to mělo už být, co, co znám Sony a co známe distribuci, tak takhle brzo před vydáním se už takovýhle velký tituly fakt neodkládají a muselo to být fakt nějaký jako politický rozhodnutí pomalu, jo? že ta hra se už musela někde lisovat, jo, dva měsíce před vydáním pomalu, že to mělo být v květnu. No já každopádně teda můžu říct, jakoby, že jako fanoušek, já jako mě ty úniky taky, já jako jsem se jim nemohl vyhnout. Jo? Jako mm. herní novinář, i kdybych je jako nevyhledával, mm. tak vzhledem k tomu, že ti všelecí odpůrci a podobně je to zuřivě jako opravdu jako postovali, kopírovali to do všech diskuzí všude. To prostě se zmohl, a hmm. nevím, co podívat na cokoliv. Prostě diskuze o novém Mariovi a prostě příspěvci pod tím <laughs> valili obrázky. Jako, uh, spoilery prostě na Last of Us, jo. Nebo se spustil nějaký stream, teďka byly ty streamy, že jo, jakoby, který spousta lidí sledovalo, tak v těch streamech to lidi hmm. jako psali jako tu větu, co se tam stane, tak psali do toho streamu, jako do diskuze. Jo. To bylo všude, takže já samozřejmě jsem se tomu nevyhnul. A musím říct, že já rozumím těm fanouškům, kteří prostě teďka jako koukají na tu recenzi, která prostě dostala 10 z 10 a vynášíme nejenom já, ale drtivá většina, snad 90 plus procent jako novinářů na světě hmm. to vynáší jako do nebes. Tak já rozumím těm fanouškům, že oni se dívají na tohle, co to a zároveň se koukají na ty úniky a říkají si, jak to že podle těch úniků tam jsou úplně jako strašně špatné věci. Jak to? Jo? Hmm. A to je přesně jakoby to, co je jako ten, ten jádro toho problému, že když jako ti někdo ukáže jednu scénu prostě z dlouhého dvouhodinového filmu, tak ty si můžeš myslet, že to je nesmysl, hmm. se věci. Ale když jako vidíš ten film, který klidně ta scéna může být jako tam, kde ty si myslíš, že je, nebo může být někde úplně jinde, nebo může být v úplně jiném kontextu, nebo to vůbec nemusí znamenat to, co ty si myslíš. Jakože to je hrozně zvádějící. Jo? Že, že spousta lidí jakoby podle těch úniků udělala nějaký závěry o tom, jako co ta hra je teda záč, kolik tam čeho je, prostě jak to funguje, jako co se tam uh, děje a tak dále. Ale podle mě, jako já sám jsem byl upřímně překvapený, kolik se povedlo toho utajit. Jo, protože všichni ti jakoby, odpůrci a ty jako, zklamaný, zhrzený fanoušci, který jako, po těch únicích zrušili předobednávky a já nevím co, tak jakoby, operují jako, s tím, že my všechno víme. Protože ty úniky, kromě toho, že to byly ty záběry, tak ty úniky byly i jako, že někdo jako popsal, jak kdyby, a já jsem to jako hrál a takhle je ten jako scénář od začátku do konce. A ty byly úplně špatně. Nebo jako z velké části špatně, jo. Ale lidi to celý vzali pohromadě, že to je jako ono, že to je jako ta hra Last of dvě, 2, je to, co byly ty úniky, pohromadě ty záběry a ten jako komentář k ním, že takhle ta hra probíhá. Ale ve skutečnosti z těch záběrů, jako by ano, část jich je jako pravá, část bylo vidět, že je jako nehotová, část je úplně co jiného, než co si o tom lidi myslí, že to je. Ale to psané, co k tomu bylo, je z velké míry úplně to je něčí vyloženě hmm. jako nesmysl prostě vymyšlený vytáhnutej z paty, jo. Naštěstí úplně tady ty křiklou něco někde píšou, že rušejí návky, tak to je tak nepatrný malý procento, že co jsem pak čet, tak na Amazonu a podobně je to zase nějaký rekord lámající titul. U nás to taky pořád roste a po vydání těch recenzích ještě zrychlo, takže jestli někdo rušil před bednávku, tak spíš kvůli penězům, než kvůli nějakému úniku a tak, že se to podle mě hodně přeceňuje. Je fakt, že Sony s tím pak pracovala, že se to snažila nějak jako uklidnit a zamíst, aby to úplně nekazilo zážitek těm normálním hráčům, kteří se na tu hru fakt těší a nechtějí to jenom někomu kazit. A, ten, co to kazit chce, ten si vždycky cestu najde. No. Takže. no, to mimochodem jako musíme říct, to by nám jako diváci, čtenáři, posluchači neodpustili, bychom neřekli, <laughs> že Sony na ty úniky došlápla velmi tvrdě. Jakože hmm. víceméně vlastně jako porušovali zákon, jakože dali vlastně, jakoby, stahovali videa z YouTube, jakoby content creatorům, i tam, kde na to jako legálně nemají právo, jo, že legálně ty máš jakoby právo dát ten copyright strike, nebo jak se ty věci jmenují, máš jakoby právo, pokud někdo použije tvůj materiál, jakože tvoje záběry nebo tak, ale oni vlastně jakoby stáhli na sílu i videa lidí, kteří z, těch uniků nic neukázali, neukázali žádný záběr z ničeho, prostě, co patří Sony, jenom o tom mluvili, což jako legálně není možné. Prostě, jo. Jo, jo, Ale Sony to jako udělala, šlo toho opravdu jako přesmrtvoly, strašně moc lidí za to nenávidí, celá jako YouTube komunita i jako za to odsoudila a vlastně se jí teď mstí a je to jako jo. trochu vidět, jo? že spousta těch uh, influencerů a youtuberů vlastně, tak jako by ta hra ty lidi, co ji reprezentují prostě, Neil Druckmann a podobně, tak jsou pro ně jako největší zlo, jako se kterým se setkali za svou kariéru, což je vlastně pravda, protože Zajímavý. spoustu z nich jako připravili o živobytí, jako by na nějakou dobu, jo, že oni třeba nad Oni to můžou jakoby zadržovat, to jejich video, můžou zadržovat do 30 dní a pak teda buď to se to musí rozseknout na jednu nebo na druhou stranu a oni to nemohli rozseknout na tu stranu, jakože to video je opravdu naše, protože není, jo? Takže jako tam to bylo jako složitý prostě, ano, Sony jako do toho šla přes mrtvoli a na druhou stranu, jako já bych chtěl říct tak nějak, možná jako nevím, naivně nebo něco, ale prostě jako čemu se jako divějí ty lidi, jo, protože Opravdu to je jako příběhová hra, na kterou čekají strašný miliony lidí a někdo vpustil ve velkým do internetu jakoby věci, které do nějaký míry to kazají prostě, ten, ten zážitek z toho a ty lidi se tomu nemůžou nějak bránit. Zvlášť, že jim to pak jako všichni chytráci kopírují všude možně. Tak jakoby samozřejmě, že to je jakoby v podstatě ten člověk, co pustil ty úniky, tak to ukradl a ty youtubeři, kteří vzali ty ukradné úniky a dělali z toho svůj obsah, tak vlastně jakoby používali tu kradnou věc, by ti no. jenom o ní mluvili, tak jako dělali obsah na základě toho, co bylo jako Že... Jako nejsem právník, ale taky mně to přijde, že to možná to bylo na hraně, ale že by to bylo zase až tak jako nelegální to stahování. Otázka je, jestli tam prostě používali ty záběry, anebo vycházeli fakt z toho obsahu. Ale jestli jenom něco komentovali, tak věřím, že už to, už možná, že to třeba bylo od přes čáru. No, to ale... jako rozhodně. Jo. Já, já, jenom, já jenom chtěl, jsem chtěl, že. Protože... Jako ať, ať, zmíníme jako všechny ty strany Jasně. toho jako konfliktu férově, že prostě uh, ten únik byl jako hrozná škoda. Sony na to došlápla extrémně tvrdě, až jako moc uh, a některým hmm. lidem tím jakoby vlastně si z nich vyrobila jako doživotní nepřátelé, minimálně v určitý hře, oni doteď jako, uh, valí jako docela drsnou kampaň prostě, jo. Já jsem, já ve skutečnosti jsem strašně zhodný na to, jak to přijmou ty hráči. A vlastně snažím se jako pochopit takový, že i na Zingu chodí dokumentářů lidí, který prostě úplně jako neodbitně, neochvějně jako si dávají tu práci, že dokolečka vysvětlují všem, proč ta hra je špatná. Jo, jo. i když ji jako ne, úplně... nehráli vůbec. Jako. I když ji nehráli, <laughs> ale oni to berou jako z toho, že já jsem viděl ty Úniky a ta hra je prostě politická propaganda, kde zkazili uh, všechno, co bylo dobrý na té jedničce a dělají tam prostě s tím hrozný věci a tak jako, jo. To já a, jsem fakt zvědavý, až to budou ty lidi hrát, snad, snad s to udělat nějaký další článek, ne? No jako to určitě. Názory to s, na názory. No ne, počkej, to, jako, to není jako sranda, to je no. jako zcela určitě se tomu budeme jako ve velkým věnovat, až jako to lidi budou mít odehraný, protože je spousta právě překvapení, o kterých jako jo. je potřeba, podle mě, nebo je jako důležitý, zajímavý mluvit. Jo. A uh, ono uh, je vlastně to, co jsem se snažil říct předtím, je opravdu jako spousta věcí, co se povedlo utajit. A ty lidi si myslí, že to tak není. Oni si myslí tím, že tam byly ty falešní popisy Jasně. toho scénáře, tak oni si myslí, že jako vědí vlastně všechno. Hmm. A není to pravda. Ta skrz, hra jako by jestli když to jako zjednoduším na čísla, tak jestli ta hra vyzradila jakoby dva zásadní zvraty, dvě zásadní věci, prostě, které tam jsou, tak minimálně tři zásadní věci nebo zvraty zůstaly utajený. A hlavně jako lidi si myslí, že vědí, jak je to jako celý poskládaný jakoby časově a tak, tak ten jako, jak ten příběh jako na sebe jako navazuje a jak jako je vystavěný. A to taky nikdo neví. To je taky jako unikátní. Takže jako bude určitě strašně zajímavý sledovat jako tu reakci těch hráčů, ale do nějaký míry ve skutečnosti podle mě ten jako zátěžový test už byly ty recenze. Protože zase, jo, spousta těch lidí, co vede ty kampaně, tak ti řeknou zaplacení prostě novináři, kteří chtějí mít dobrý vztahy ze Sony, tak prostě Asi. jako jim dali jako dobrou známku a tak, ale ve skutečnosti ty recenze, když se jako projdeš tím open critic, metacritic a tak dál, tak dobrá třetina a možná i polovina z nich není od jako velkých tradičních médií, jako je IGN, GameSpot hmm, a takovýhle, ale je od YouTube content creatorů, který jsou dost velký na to, že tu hru dostali včas. Jo. A to jsou potom už, to už se pak opravdu bavíme o lidech, kteří nejsou součástí žádného média, který má nějakou jako smlouvu se Sony a který podobně jako oblíbení čeští youtubeři si neberou servítky a prostě jasně. jsou jako, rozumíš, berou to od podlahy a klidně jako si zanadávají a tak dál. A i tyhle lidi hmm. to jako vynesli jako do nebo jako řekli o že to samý, co ti profesionální jako by novináři. Ja? Mně se, se úno nelíbí to, že oni mají vždycky to sebevědomí u těch velkých titulů to pustit ty dva, tři týdny před vydáním, někdy ti tady, jak to bylo, měsíc možná nebo měsíc, no, měsíc, měsíc, měsíc ne? před vydáním, což je jako neuvěřitelný a i u jiných velkých titulů, nějakých jiných firm se kroutějí i při pár dnech, jo? ty to asi můžeš říct tomu mnohem víc, jo? No. ale uh, někdy se často se stává, že my máme v obchodě na skladě hru dřív, než ji dostaneš na recenzi. Než jo? první recenze. No, nebo, nebo než vyjde první recenze, nebo než vůbec to novinářům jako pustě, že ten strach, aby náhodou někdo něco neřek a tady si musí být sakra jistí, když si nechají dva, tři týdny před vydáním zničit jako prodeje, tím, že by ta hra byla jenom trošku špatná, jako když jsou ještě venku ty uniky já jo, do toho, nejde. takže já, já se těším. Teda. Oni to, hele, to, je, to je jako další věc a to si taky musíme říct, jo, proč oni jsou si tak jistí, a to není poprvé, co tohle Sony udělala, proč oni jsou si u těch svých velkých služnímých titulů tak jistí. Hmm. Jo? Protože to, že ty hry jsou dobrý, jakože jsou kvalitní, samozřejmě není náhoda. Jo? Já jako vývojář ti můžu říct jako na první dobrou, že když mě někdo dá víc času a víc peněz na to, abych udělal hru, tak samozřejmě ta hra bude kvalitnější. To je jako úplně logický. Jo? Sony do těch svých velkých exkluzivních titulů sype obrovské množství prostředků. A to nejsou jenom jako peníze, jakože, aby tam sedělo víc vývojářů. Jasně. To jsou i prostředky typu, že Uh, já nevím, když optimalizuješ, aby dobře vypadalo na svícení nebo něco takového, hmm. tak oni ti tam pošlou přímo z centrály samotný Sony, tak ti tam pošlou ty lidi, kteří stavěli tu konzoli a její architekturu, aby tam měsíce s tebou seděli v tom studiu a pomohli to jako vypinkat tak, aby ta hra opravdu vypadala ještě líp. Jako jo. To je prostě ty jejich velké exkluzivní tituly, jsou věci, do kterých oni nalí ohromné množství prostředků prostě a práce. A samozřejmě na těch hrách je to potom vidět. Hmm. To je jako nevyhnutelné, to, je, to je skoro jak matematika. Jo. Furt se může stát, že, že tam je nějaká jako velká citelná slabina. jako Bylo třeba jakoby, uh, hodně by se dalo diskutovat o případě uh, Days Gone, který podle mě, když to jako rozjížděli tu práci na té hře, tak ještě nevěděli, že z toho chtějí udělat jednu tady z těch velkých, opravdu zásadních her, že to se stalo někdy za pochodu, že si jako sony uvědomila, že tam má jakoby díru v kalendáři, kam potřebuje silný titul. Zároveň na té straně toho vývojáře ta hra vypadala čím dál líp, takže prostě se rozhodli, OK, dáme do toho víc prostředků a uděláme z toho opravdu jako velkou hru. A podle mě um, to úplně jako nedopadlo, že ta hra je sice jakoby obrovská, má jako nádherný produční hodnoty, ale vyšla ve stavu, kdy jakoby byla poměrně rozbitá. Jo? Hmm. Zvlášť tam byl třeba problém, že na těch starých, jakoby na těch obyčejných Playstationech, ne na Pročku, tak tam se děli věci jako který byly Úplně zkřneska skrz skrz špatně, že vlastně ty byl schopný, když se se hýbal příliš rychle, třeba na té motorce, tak byl schopný dojet na místo uh, v prostředí, kde byla horda zombí, ale ona se nestihla jako vygenerovat. Aha. Takže ty jsi jako, jako jel, ta horda už tam byla, ale jsi neviděl a ona se jako objevila <laughs> ve chvíli, prostě, kdy už byl mezi nima a prostě tě sežrali. Jo? že tam se úplně takové tak, věci. Jo. A oni to jako opravili. Jo? Oni to opravili, ale prostě jakoby, uh, až po té, co už vyšly recenze, a ty recenze to samozřejmě třeba právě tu hru jako docela za ten technický stav strhali. Jo. Já, jsem Ale... Days Gone, jako já jsem to hrál a ten na pročku, no. <laughs> takže nestalo se to, ale mám dobrou představivost a úplně jsem si představoval, co by se stalo, kdybych vylítnul do toho roje a objevil jsem mi okolo motorky. Tylo. Tohle z toto streamování je jako běžný problém už od, já nevím, třeba starý GTA 4, hmm. taky, když sedl na motorku a jel s příliš rychle městem na Playstationu 3, hmm. tak byl schopný jako by se dostat do stavu, že se nestíhala generovat ta grafika před tobou, že jsi neviděl, kam jdeš, jako, jako To je to jako velký zlo, jo, ale... Uh... Takže si myslím, že je poznat ten rozdíl mezi tím, když Sony opravdu cíleně buduje nějakou hru, tak aby byla nejlepší možná za každou cenu. Hmm. Za opravdu Last of třikrát hmm. odložili prostě. A je nádherný, jako dej se přečíst, nádherný články vyšly uh, od novinářů, který tam tři roky seděli s nima v tom studiu a psali jakoby, tu pouť té hry, jak to jako stavili, jak měli ten první termín a seděli v té místnosti a pustili ten build a nejdřív vypadla hudba, se rozbil prostě zvuk jako a tak dále. Jo. Pak tam začali nějak blbnout animace a pak jim to krešlo prostě. Tak řekli, tak asi nejsme ready, jako. <laughs> <laughs> že, že jakoby nějaký to, making of by mohlo být docela zajímavý. To, u to, to jako, teda. to stoprocentně jako bude. Jako, jo. To už teď jsou k tomu ty delníčky, které mimochodem hmm. jsou jako skvělí v tom, že ti pomůžou trošičku nasát. Že oni s tou hrou opravdu dělají nečekané věci. Jo? Že jakoby třeba to, že seš fanoušek jedničky a odehrál z jedničku, neznamená, že víš, co na tebe se chystá. Ta dvojka jako, jakoby se vydává nečekanýma směrama, ale dělá to takovým způsobem, že jak prostě jsem psal v té recenzi, když to jako dohraješ, No, Nebo ještě jinak. Všichni fanoušci jedničky vědí, že její nejsilnější věc byla pointa. Bylo hmm. jako v finále. Že jako celá ta cesta byla úžasná a na jejím konci, jak to je jako uzavřený, kdy víceméně ty postavy na sebe jenom hrají očima, aniž by jako vedli nějaký velký dialog, tak jak kdyby očima a mimikou tam mezi nima proběhne jako zásadní nějaký jako moment a tím to jako skončí, tak to byla vlastně jedna z nejsilnějších vlastností té první hry. Jo? A vlastně všichni to měli za jeden z nejlepších konců, co kdy nějaká hra měla že jako tě to nutilo přemýšlet, že jako musel ten divák jakoby byl do toho zapojený, nebo ten hráč byl do toho zapojený jako velmi, velmi musel si to odpracovat ten konec. Nedali ti to zadarmo a díky tomu to bylo mnohem silnější. Jo? A vlastně jakoby já jsem byl taky jeden z těch, co říkali, já nechci dvojku. Protože to nedává, to je jako tak perfektní konec, že já jako nechci, aby někdo na to lepil nějaký další příběh. A oni naštěstí, co fakt jako dokázali, je, že oni vymysleli jakoby takovou věc, která vlastně je opravdu nečekaná, že to jako nejde tam, kam bys čekal, ale zároveň, když jako, když to celý proběhne a jsi jako na konci toho, že jsi dohrál ty dvě hry a podíváš se na to, tak už nikdy si nebudeš schopný představit tu první hru bez té druhé. Že je to jako by prostě jak dvě slabiky jednoho slova. Je to opravdu naprosto neoddělitelný jakoby A a B. Jo? Což je jako úžasný. Já tohle jsem nikdy neviděl. Jako viděl jsem skvělý druhý díly, který stavili na tom základě, který byl a byli jako dobrý sami o sobě. Já nevím, Mass Effect 2 nebo něco takového. Dle. Ale Last of bych opravdu řekl, že jako ještě jako jiný level toho, jak se dá udělat jako pokračování, že jako vlastně uděláš něco jako úplně nečekaného, úplně nového, ale zároveň to cítíš, že to je přesně jako to, co jako by ta první hra vlastně potřebovala, že jí to vlastně chybělo, že to je jako teď je ten příběh kompletní prostě, No a... Je. Technicky vím, že se rozplýval i nad krásou, že z toho úplně vymačkali už maximum, že to už prostě víc nejde. Uh, Hodně lidí jsem někde čet, že se ptalo taky, jak to bude na pětce. Jestli, jestli, na pětce to prostě bude vypadat o něco ještě trošku líp, jestli si mají počkat třeba a zahrát si to na pětce, nebo nějaký peč, který tomu to ještě prostě do, dotáhne trošku dál, kde už jsou ty limity té čtyřky. Jako nevíš, ne, ne, ne to netušíš, nebo co bys typoval. Ale tyho. mám, takhle, mám na to jako dost vyhraněný názor. Jednak jsem to teda celý sám odehrál na proučku a na něm to bylo prostě nádherný, valí to prostě 4K, má to HDR, je to, jako, je to úplně jako neuvěřitelně krásný, tam jsou fakt věci. Když vlastně hraješ tu hru, tak postupně za každou kapitolu příběhu, v průběhu toho, jak to hraješ, tak v hlavním menu odemčeš artworky k tomu, že si můžeš prohlídnout ty malby a koncepty hmm, hmm. toho, jakoby, jak to si představovali, že to bude vypadat. Jo? A ty artworky jsou nádherný. My máme i v těch článcích na Zingu, jako oni jsou neuvěřitelné, to jsou olejomalby a všelijaký med jako techniky má prostě dělaný jako nádherný jako malby. Mimochodem, jenom tak teď jsem si na to vzpomněl, že když vycházela jednička, tak jsme na Izom měli dárek z, z artworku z jedničky udělaný kalendář. Jo? A do teďka si pamatuju, že to Tam nebyla otázka, jako, že nemáme podklady a nevíme, co tam dát, ale spíš jsme nevěděli, co vybrat. Že i u ty jedničky byly nádherné, tak to jsem docela zvedavý teď na tuto. Tu, na tu Oni důvodku, tam mají tě. hodně lidí z filmového průmyslu v tom studiu a je to poznak, konec Konců, to studio je jako v Hollywoodu, je Santa Monica je hmm. vedle hmm. Hollywoodu, prostě jo. A co jsem chtěl co říct, takže odemkáš ty artworky, ale jakoby, a ty artworky jsou jako neskutečně krásné, protože tam jsou takové ty věci, jako zarostlý město prostě jako džunglí, přes který valají prostě vodopády, jo? že to jsou úplně jako neuvěřitelné výjevy, které jako na těch olejomalbách jsou že to jako vypadá jak fotka, je to prostě neuvěřitelně krásný, ale pak se štíře a je to ještě hezčí. <laughs> jako je to jo, opravdu, ty... jakože já, mám, já jsem natípal asi, to se mně v životě nestalo. Já mám jakože Kdybych, kdyby si prošel hard disk mých konzolí za poslední roky, tak průměrně ze hry natípám tak 200 až 300 obrázků, když to mám recenzovat, abych hmm. měl jako podklady. Jo? Takže 200 až 300 je nějaký jako číslo, co normálně natípáš prostě třeba, nevím, ta loni, ta Star Wars hra prostě, tak jsem z toho měl třeba 300 obrázků, protože to bylo jako pěkný. Jo? A tohle je zhruba stejně dlouhá hra. A zvlášť to dvě, mám 2000 obrázků a furt jako přejišli, jak z toho vyrobím tu galerii. Cožeš, jak když se vrátíš z dovolené, někde? No, jako je to, je to neuvěřitelné. co se vrátil z dovolené ty je... 2000 fotek, to je, jak když jsem se vrátil po třech týdnech. Je to z cest, neuvěřitelně je. krásný. A teď jako teda k tomu, jakoby, jak to vypadá na těch konzolích, jo? tak já jsem samozřejmě. Uh, na YouTube jsem jako se podíval na spoustu těch analýz, kde to jako porovnávali, že měli možnost to jako fakt precizně hmm. srovnat na PlayStation 4 normální a PlayStation 4 Pro. A ku podivu, tentokrát ty výsledky dopadly tak, že na tom normálním to vlastně běží líp než na tom pročku. Ale jako s tím disclaimerem, že když máš normální PlayStation, tak samozřejmě nehraješ ve 4K a nemáš HDR televizi. A oni díky tomu, že to tam můžou pustit v tom nižším rozlišení a bez tady těch věcí prostě, tak ta hra tam vlastně běží o chlup líp, Jo. Ale na obou těch konzolích nemá problémy s plynulostí. Jakože jestli něco tak na tom pročku občas škobrtne. Prostě v tom 4K a, a tak dále, jakoby, tak jako občas jako škobrtne. Jako aby jsme si rozuměli, jo? prostě za hodinu se tam někde stane jedna, dvě vteřiny, že něco možná hmm. jako trošku. Jo? Je to jako ve skutečnosti ta hra běží na obou těch mašinách naprosto výborně. Jo? A až to vyjde na té pětce, tak samozřejmě jako můžou tomu stejně jako ty jedničce zvedli jako frame rate a tak dále, určitě to jako vylepší, určitě to bude jako běžet i vypadat ještě líp. Hmm. Ale podle mě v téhle chvíli je to tak neskutečně nádherný, že jakoby říct si, já nebudu hrát tohle verzi, protože není dost dobrá. Je jako úplně... Jasně, jako takže, mimo, jo. takže nečekat. Nečekat a neč, Jako podle mě nečekat. No jako to prostředí ve skutečnosti, oni tam s ním dělají ještě mnohem víc, jako než si možná myslíš nebo doufáš. Jo. Dvě věci, co jako, na který bych to rozdělal. Ta první je, uh, jak je to tam všechno jako už zarostlý, prostě jak ty města jsou porostlý tou divočinou, jako tím, těma džungle má oni ve skutečnosti, třeba ten světl, to jsou jako jehličnatý prostě hmm. stromy a tak, jakože to chci říct, že to je příroda, která nám tady, Čechům, je mnohem bližší, jo. Hmm. Tak ještě navíc to je jakoby v oblast, která očividně hodně trpí na deště a vlastně velkou část té hry prší, jo. A co se týče jakoby videoherní grafiky nebo počítačové jakoby grafiky, já jako dlouhý roky tvrdím, že voda je jeden z nejlepších efektů, co můžeš dát jakoby, do herní scény, aby si jako oživil. Že to jsou jako nádherné efekty, které jsou zkracované kvalitně, tak lidi i podvědomě, protože voda jakoby, podvědomě znamená samozřejmě život, tak mají pocit, že ta scéna je jako živější. Jo. A oni, tady je to prostě v dešti, tady jako ten dešť bubnuje to listí, který se do toho jako ohejbá, prostě vznikají tam ty kaluže, v nich jsou opravdu jako odlesky, jako že ten PlayStation to zvládá, prostě, hmm. že to vypadá, ta voda fakt vypadá jako voda. A ještě jak jakoby, prší číná víc, a je tam bouře a tak dále, tak tam stranový postupně prostě ta zaklaná řeka a valej tam ty vodopády, že jako já jsem vlastně neměl z přírody zážitek jako takovýhle v žádný hře jako ever. Jakože podle hmm. mě tam je lepší zážitek z přírody než prostě z Crisis, ze Skyrimu, prostě z takových těch her, který já jako původem horal. Jsem si hrozně užíval jenom se tam procházet jako tou krajinou a nasávat tady jdu podél potoka někam do hor nebo do lesa nebo něco. Tak tohle jako v tom Last of Us má jako neuvěřitelnou atmosféru, neuvěřitelnou. Jo. A ta druhá půlka toho, jak to prostředí je fascinující, je, že vlastně tam vidíš, jak jakoby v průběhu těch let ty různé komunity jako Vystavili na ruinách té civilizace tu novou civilizaci. A většinou jsou takový ty kliše v podobných hrách, že buď to je to jako, že všichni jsou jak na divokém západě, anebo všichni jsou nějaký divný steampunk. prostě. Hmm. Jo. A tady je to tak, že je to všechno jako tak, jak bys si představoval opravdu, ale opravdu jako reálně, že to je. Že některé ty komunity dokázaly třeba sprovoznit větrnou elektrárnu a mají nějakou malou oblast, ve které mají opravdu jako elektřinu a nějak jim to jako funguje víceméně dost jako moderně a pak jiné komunity samozřejmě teda opravdu žijou někde úplně hmm. na venkově prostě s dobytkem a podobně a fungují jako uh, hodně hmm. rurálně jo. a je to hrozně jako fascinující to jako studovat ty jednotlivé části těch. Protože ta hra kromě jiného je vodně o tom, že tam jsou jako různé strany konfliktu a ty jako řešíš, jako kdo oni jsou, co jsou za, co jsou jejich Jasně. jako hodnoty, na čem jim záleží, proč dělají to, co dělají. Jako jo. A samozřejmě do nějaké míry taky všechny ty strany se nějak jako bíjí o zdroje nebo s nimi prostě obchodují a tak dále. No Hele, já nevím, čet si od Stephena Kinga svědectví, The no, Stand. Ta je jedna z mých jo, Já to čet, v podstatě poprvé jsem to nějak nedočet, že má to asi 1100 stránek, ale pak jsem ji dočet na podruhý. A je to úplně nádherná knížka. To mě připomnělo, jak jsi mluvil o té společnosti, nebo o tom společenství, o tom vývoji, že v té knížce je to taky jaký postapo, taky z Ameriky, je to myslím, že někde z Koloreda, hlavně se to odehrává, ale mně se tam strašně líbilo, že ty tam v podstatě, jak kdyby v přímém přenosu sleduješ, co se stane s tou společností, když přijde nějaký virus, všechno to jako poumíralo a jak se začíná jakoby stavět ta nová společnost. A tam se mi strašně líbilo, mám úplně úsí kůži, že to byla jedna z nejoblíbenějších částí té knížky, jak oni tam budujou to městečko, ale není to přesně jako, že tam začíná vytvářet nějaký gang nebo něco podobného, ale že řešej. Jak odklidit mrtvoli, jak, jak zajistit si lékařskou péči, že taky někoho bolej zuby, jo, slepák a tak. Tam je myslím, že jedna postava je nějaký veterinář, který se tam přes z knížek přeučí na chirurga a tak dále. A strašně se mi líbilo i to, jak tam v podstatě on tam je jedna z hlavních postav je nějaký sociolog a ten tam přesně vždycky dává takovýto kázání, co se bude dít dál, že? A jak vznikne trošku větší skupinka lidí, tak se rozdělí na dvě a ty spolu začnou válčit. Takže to se mám těšit teda na tohle. Takže... Rozhodně. Tohle tohle jakoby, já vím, já sám jsem tím vinej, že když jsem to hrál poprvé tu hru, tak já jsem hrozně šel po tom příběhu. Já jsem, já jsem chtěl vědět, jestli jsou ty úniky pravdivý, strhl mě ten příběh i emotivně, já jsem hmm. vyložně šel po tom příběhu a třeba jsem úplně jako ignoroval jak kdyby ten svět kolem sebe, že jsem neměl tendenci na ten první průchod ho moc jako zkoumat. A pak, když jsem to hrál po druhý, po třetí, teďka po hmm. čtvrtý, tak vlastně jsem si dal tu práci, že jsem opravdu jako prošmejdil víc toho prostředí a tam je spousta takových těch věcí, jako že jednak tam nacházíš ty zápisky, který jako vyprávějí ty příběhy přesně tohodle. Jak jako tady byla nějaká skupina lidí a oni řešili tenhle ten problém a takhle ho jako vyřešili. A to jsou často ale když o tom mluvíš, tak je to jako, že je to, to je takový to praktický, realistický, zajímavý. A ten Naughty ještě navíc do toho dá tu vrstvu, že je to fakt dojemný. Jo? Jeden z těch stovek, třeba těch malých příběhů, co tam takhle jsou odvyprávěný, který mě fakt dojal, tak je, že ty tam jakoby najdeš jakoby v loděnici, najdeš vlastně dvě věci. Najdeš jako, dopis, který... Pozor, pozor, ať... Ne, to není to, <laughs> není, ne, to, ne, ne, stov, to je, ale je, Tam jsou jako stovky prostě jakoby příběhů, že najdeš něčí jako zápisky, kdo tam něco jako dělal. Jo? A tohle je prostě, že tam najdeš jeden dopis, který napsali jako rodiče dětem, že od nich odcházejí, protože nechtějí být zavřený někde v karanténě hmm. po zbytek života. A druhý byl jakoby dopis těm, těch rodičů, kterým se snažili dostat těm dětem, že se na ně nezlobí a že se můžou kdykoliv vrátit. Jo? Hmm. A vlastně ty dvě věci, jako když je najdeš a dáš je jako k sobě a zamyslíš a přečteš si to a uvědomíš si jako tu souvislosti, tak je to jako strašně silný. Jo? A tam tady těchto věcí jsou tam fakt jako stovky, jo? Že, že, když jako si dáš, trošku si to jako vychutnáš tu hru hmm. a pozbíráš tady ty věci a snažíš se pochopit, co bylo tohle za budovu, kdo v ní žil, co řešil prostě a tak dál, tak je tam přesně tohle, co jsi teď popsal, že jako je tam vidět vlastně celá ta jako historie toho světa a jak dospěl tam, kde je no. prostě jak tě slyším, tak to asi nebude 30 hodin umět. <laughs> je, to, je to rozhodně, je to jako velký zážitek a já se hrozně těším, že tenhle víkend si to zahraješ. <laughs> a, aspoň do nějaký pasáže a že příští týden v dalším díle našeho podcastu tak. se o tom už budeme moc bavit. Jo, tak konkrétně. Dík, dík za za alibi a propustku, a to pustím doma, že mám teď úkol, že do příště musím odehrát aspoň 20 hodin, abych mohl o tom taky nějak zasvěceně jako ty hele mluvit. Tak jo, tak se uvidíme příští týden. Taky, díky a měj se, ahoj. Čau.